Píše se datum 7.6.2019 a v Unloaded Coffee, kdo ví, jak se to vlastně správně vyslovuje, slaví neskutečně vitální Wilda Meitner, a to je opravdu k nevíře, své 65. narozeniny. Zahrál a zapěl ve spoustě brněnských formacích. Namátkou vzpomenul Nemesis, Detto, Taxi, Syncopy, kde působí s Honzem Korbičkou ještě doteď. Formace, o které dnes bude řeč, si vybrala před 53 lety název Mad Men. Řekl bych žádní nováčci. S Milošem Morávkem, Jarou Bučkem, Frantou Stehlíkem, Michalem Kusákem, Frantou Golišem Drápalem a Honzou Korbičkou se na zkouškách potkává od roku 2000 a to, jestli se nepletu, je v tuto chvíli 19 let. Wilda se jako důchodce vysloveně nudí a přebytek svého muzikantského zápalu musel někam upustit. V roce 1997 kapela začala hrát Uriáš ještě bez Wildy, který přistoupil do rozjetého vlaku, jak bylo zmíněno v roce 2000. A od té doby Wildu zápal pro věc vyústil v další formace. Black Sabbath, Deep Purple, Creedence Clearwater a Rock Hits Band. Značením skoro pubertálním se přátel ve zbrani, kteráž to je pro ně hudební nástroj, chopili svého řemesla a tím představili Mad Men Group od počátku do dnešní doby. Každopádně nahrávky pod reportáží jsou identické a myslím, že stojí za poslech. My se budeme jistě těšit na další akci Mad Menu a tipnu, nezůstaneme se. Všechno, ale všechno nejlepší.